Rozhodli jsme se v Líšni postavit domov pro seniory. Dnes jsme měli tu čest, že jsme na Hvězdárně v Brně představovali projekt Domova pro seniorů v Líšni. Tento projekt je velmi inovativní, protože spojuje bydlení studentů a seniorů. Velmi důležitou osobou pro tento projekt je paní architektka Diakovová, která stála u zrodu tohoto projektu. Udělali se průzkumy a rozbory a zjistilo se, že stávající dům s pečovatelskou službou je ve špatném stavu, proto se musí zbourat a postavit se nový. Lokalita Poláčkova je svým dopravním napojením, svým přístupem k zelení, k rokli, k blízkosti k lékařům, naprosto ideálním místem pro umístění nového domova pro seniory. Tento koncept jsme koncipovali tak, že jsme chtěli propojit bydlení seniorů se studenty. To i tak, že by byli vlastně fungovali v jedné budově. Jde nám o soužití těchto dvou komunit a vzájemnou pomoc v rámci bydlení, lepšího zkulturnění života v Líšni. Celý objekt je vlastně navrhován velice moderně s velkým odkazem na zeleň, která by měla být nedílnou součástí fasád a teras celého objektu a samozřejmě i okolí nejbližšího parku, který by měl obklopovat tento objekt. Projekt Nový domov pro seniory a studenty je úplně na začátku a další fáze projektu budou zpracovány na základě memoranda s fakultou stavební, která byla podepsána mezi děkanem fakulty a panem starostou. Dovolte, abych vás pozval na veřejné představení tohoto projektu, které se uskuteční na Líšenské radnici v pondělí 16. října od 17 hodin. Thank you.